Přidám brzdí do úzdí a dub do úzdí. Dej mu to. To neubrzdí, že? Já jsem říkala, jak vidím teďkom, jak to Dej mu ukazuje, to bo dolů. já na Instagram se nedívám, jo, nebo na YouTube. Ronek. Jak Habera fotí spící manželku, ta, co teď chodí s tím Jagrem, dává. Člověk, aby měl strach s někým usnout, aby mě nevyfotila, nedala nějaké to. Budeš tam mít hubu otevřenou, budeš chrapat a někdo tě dá. A všichni to dělají zadarmo a jediný Mareš dělá za peníze. Protože Mareš si vyfotí a vedle sebe bude flaška kofoliant, to jsme 50 000. Tak on říká, proč bych měl nechat peníze na zimní čtvrť? A tak to říká, až 2 miliony měsíčně se na tohle vydělá, že dělá takový tom. Jo, má pravdu. Tak jak jsi říkal ten Horaček. Dej mi to dolů. Horaček. Že toto a dostane za to prachy, no tak. Jo. Jo, naskočilo. To ne, teď A teď to nějak Rani. zrychlilo, možná, že tím, že se nabíjí baterka, ne? A to bylo svítění laserem A už je pro psa. 60.